Tři tipy na víkend. V našich kinech jste aktuálně mohli vidět snímek Mrakodrap s Dwaynem The Rockem Johnsonem, který se zcela otevřeně inspiruje smrtonosnou pastí s Brucem Willisem. Proto vám na tenhle ten víkend doporučíme tři filmy podobného ražení, čili jeden nebojácný hrdina, nějaký uzavřený prostor a naprosto nebezpečná, nezastavitelná, smrtící situace, kterou ten hrdina musí zastavit. Smrtonosnou past vám doporučovat nebudeme, protože to by bylo příliš jednoduché, takže rovnou jdeme na první tip a tím typem je snímek Nebezpečná rychlost. Určitě si pamatujete na tenhle ten film s Keanu Reevesem a Sandrou Bullock v hlavních rolích, ve kterém oba dva jsou na palubě rozjetého autobusu, který zločinci zablokovali tak, aby nemohl zastavit, jinak exploduje. Sandra s Keanu se to samozřejmě celé snaží nějakým způsobem vyřešit tak, aby neumřeli oni sami dva, aby neumřeli jednotliví lidé na palubě a aby nezemřel kdokoliv další, do koho by mohli tím nebezpečně rozjetým autobusem nabourat. Ten snímek je neskutečně napínavý, neskutečně dynamický. Oba dva tenkrát vlastně ještě byli, řekněme, v začátcích, předvedli tam, jaké neskutečné charisma oba dva mají a následně i znovu a znovu potvrzovali v dalších a dalších filmech. Snad kromě Nebezpečné rychlosti 2, která byla tak špatná, že v ní Keanu Reeves raději ani nehrál a Sandra Bullock asi taky neměla, protože ten film se odehrává na lodi a co je na velkém zaoceánském parníku nebezpečně rychlého, to opravdu nikdy nikdo nezjistil. Takže na jedničku koukejte, na dvojku ne. No a tady je dvojka, čili druhý tip od nás a tím druhým typem je snímek Air Force One. Z lodí a autobusů se tedy přesouváme do vzduchu, kde zločinci, teroristé útočí na Air Force One, čili letadlo amerického prezidenta. Toho prezidenta si tady zahrál Harrison Ford, který je tady v takové hodně, řekněme, civilní podobě, nicméně to jeho charisma funguje neskutečným způsobem, zvlášť v situacích, kdy on sám se musí skrz různé takové ty prostory mezi pláštěm letadla a těmi kabinami tam prosmíkávat, aby se dostal za asistent lidí přes vysílačku k nějakým klíčovým místům a tam mohl proti těm teroristům zakročit, protože nikdo jiný to za něj neudělá. Jak si možná pamatujete, v tom filmu byl ještě třeba Steven Seagal, ale ten nabral hodně rychlý konec a dobře mu tak. Takže je to všechno opravdu na Harrisonovi, ten film je do dneška napínavý. Ano, jistě s odstupem času už tam najdeme několik, řekněme, trošku patetičtějších momentů. Ten film ve své době byl takový hodně upřímný, až trošičku přeslazený, ale to vůbec nevadí, protože ty napínavé scény tam pořád jsou a pořád to výborně funguje. No a pokud bychom měli na třetí pozici sáhnout do mladšího výběru, tak vám musím doporučit snímek White House Down, v češtině Útok na Bílý dům. Nezaměňovat s tím druhým filmem Olympus Has Fallen, čili Pád Bílého domu, to je úplně jiný film s Gerardem Butlerem, podle mě je ten film horší, agresivnější, méně propracovaný. Tenhle ten Útok na Bílý dům točil Roland Emmerich, kterého samozřejmě znáte jako takového toho gigantického destroyera, který natočil Den nezávislosti, Godzilla, všechny tyhle ty obří katastrofické filmy. A jeden z jeho posledních snímků byl právě ten Útok na Bílý dům, kde si zahrál Channing Tatum, takový podobný typ vlastně tomu Bruce Willisovi, takového obyčejného chlápka, který je v nesprávnou dobu na nesprávné místě, v tomto případě uprostřed Bílého domu, na který opět samozřejmě útočí teroristé a prezident potřebuje ochránit, potřebuje se dostat ven, je potřeba zachránit všechna rukojmí toho prezidenta si zahrál navíc ještě Jamie Foxx, takže mezi nimi dvěma vzniká taková výborná body chemie. Ten film šlape, je to velká zábava, je tam povedená akce, je to celé takové správně zábavným způsobem přestřelené. Opravdu se to dá výborně užít, takže tohle je naše třetí doporučení filmům, které se nějakým způsobem inspirují smrtonosnou pastí. Pokud máte nějaký další zaručený typ podobného typu akčního snímku, tak to určitě hoďte dolů do komentářů, protože podobných filmů samozřejmě není nikdy dost, tak ať si všichni společně užijeme to pohodové víkendové koukání. Ode mě je to v tuhletu chvíli už všechno, vy se
mějte krásně, sdílejte nás, lajkujte nás, zůstaňte napříjmu, děkujeme za každý váš odběr a like. Až dáte odběr, nezapomeňte taky kliknout na zvoneček, aby se vám všechna naše nová videa ukazovala okamžitě v ten moment, kdy je pro vás připravíme a zveřejníme. A to už je opravdu všechno. Ahoj.